výpravičku máme na novém revíru. A uvidíme, jestli se nám něco poštěstí. Je docela teplo, je něco kolem 28 až 30 stupňů. Naštěstí aspoň příjemně fouká. Voda, která dopadá z těch stavidel, tak trošku aspoň ochlazuje tady dokola. Změnili jsme trošku místečko, akorát podcenění nemáme broďáky, nebo Matouš má s sebou, ale jsou v autě, my jsme trošku dál a je tady menší hloubka, takže uvidíme. Jelikož má sandály, tak šel prohodit tam vracáček, kamera. Když je větší hloubka, tak my to tady proházíme ze břehu trochu. Půjdeme tady, tam je ještě před náma další jez, tam je taky nějaký vláčkař. A podíváme se ještě okolo břehu. A podle toho potom uvidíme, možná se vydáme zpátky ke splavu a půjdeme chytat z vrchu. Tak, záběr na hladinovku. Hned po náhozu. Za oko chudák. Pojď, ať tě netrápí. Je slišková. Kámoško, ty jsi mě to zamotal. Krucí. Chlapé, počkej. Takové pěkné. Joča. Pojď. První moje ryba na hladinovku. Člověče má, dívejte, ocazu kousle, nebo někde to. No nic. Měj se krásně a plav si. To je krásný záběr na hladinovku. Jenom dopad. A po dopadu hned instantně ryba. Akorát, že mě mrzí, že ho to chytlo na doko, no to nemám moc rád. V klidu, pohoda. Kurva.
možná štíka, kámo. Jo? To štíka. Nebo? Ne. Nevím, co to je. Jo, štíka to je, kámo. Opěkrát, ty vole. Ty vole, kámo. Pojď. Ty vole, to je pěkná. Ty vole. Dobrý, já. Jenom mě unaveď. Yes, tak to se poseru, kámo. Gratuluju, mistře. Ty vole, tak to je obluda jako svině, kámo. Já se úplně poseru z toho, hej. Tak to ne, hej. Já jsem nevěděl, že to bude větší ryba, protože to bylo fakt těžké jako kráva, hej. Dobrý. Tak to si děláš ze mě úplně prdel, kámo. Ty vole, tak to největší ryba snad, co jsem kdy chytil, kámo. Ty vole, tak to jsem mrdl z toho. Dám ti, Vejku? Rovnou si uvem, ti dám fotku, co? Na kameru. Kámo, tak toto je Brutus, ty vole, na hladinovku. Já ty vole se bojím, jak tam vyprůjím. Tady můžeš asi do toho. Tady když tak šuter, tak se mohu znát co ve vodě. Příště broďáky, no. Ty vole, brutál. Tak dávej. servus. Člověk by řekl pošli maminu, ale to už je mamina. To už bude hodně mamina. Takové torpédo, tyjo. Necháme ho vydýchat trošku. Jak má úplně, to je prostě úplně trubka, ne? Tak co už bude? Ještě ji trošku necháme a už se trošku hýbe. Měl jsem tam 23 fluorkarbon, do posledních chvíle jsem si myslel, že mi to cvakne. Jo, a už jede, hele. A jeď. Ještě trošku pomůže. Už jede. Dobrá klobása. Vytáhnu tu typku, Jo. až se přestane mlít. Oni ty jají ten tloušťák, vole, ten nechtěl přestat ani hovno. Aha. Máš ohnutý háček trochu. No, on už má něco za sebou, tady ta třpitka. Aha. Chceš to? Hej, ne, v pohodě, ono to jako není zaseklé, jenom to musím... No je dobrý, že to je gumový, Jo, že to z toho to dělo, no. Kdybys měl nepougumovaný, tak to mohl stříhat. Chceš vyfotit? No, je dobrý. Ukážu jenom, počkej, ukážu jenom na kameru. Držíš? Jo, jasně. To je krásná ryba. Je to tak? Mhm. Tak na krmštiku velkou. Je to tak.